Dobrý den, mohla bych se vás zeptat na něco, vy jste tak hezky oblečená. Dobře. Dobrý večer, mohla bych se vás, slečny, na něco zeptat. Jenom o modě, jo, nic. Schválně, jestli znáte Blanku Matragilovou. Ne. Nevadí, tak děkuju. Zatím, na své. A vás, slečno, bych se mohla zeptat? A co vy tady? A tak nevypadáte, ale... Tom, my jsme teda už dělali nějakou jakoby, takovou reportáž o bezdomovcích, ale jako jste docela takový vystylovaný. Kde jste se, tak mám dizlí, všechno. Víte, já jsem ulikat, že jo. A tak schválně, tak se zeptám, máte trošku přehled jako o modě? Jasně. Blanka Matragilová. Říkám vám to Ne, já znám Agatu a tohle co dělá her. Agatu nechci. Já chci Matragilovou. Jo. Neznáte? Neznám. Tak to je škoda. Tak to se s vámi musím rozloučit. A proč? Protože si musím vyhlídnout nějakou další oběť, nějakou hezky oblečenou, která aspoň zná trošku. Já, jak se to jmenuje? Ještě raz? Blanka Matragi. Modní návrhářka, jestli vám to něco říká. No Blanka, no to poznám. No. Ty jo, já jsem trošku mimo, víte, já jsem nespal celou noc. Aha. A jo, znám. Znáte. Černovlasá je. Dobře, no nic, tak já vám děkuju. Zatím. Dobrý. Tak taky. Slešný, můžu si vás odchytnout na chviličku, obě, nebo aspoň vás, jste taková hezky oblečená. Jenom tak, zeptat se, jestli znáte něco o modě. Nějakou modní návrhářku. Jo, tak můžeme tady na kamerku. Ne, to nemusíte. Já se zeptám jenom tak na takovou webtázečku, protože my vlastně budeme vysílat pořad, nebo pořady jakoby z akcí a z modních přehlídek od Blanky Matragilové, znáte. Jo, známe to. No, krásně. A koupili byste si něco takového? No, tak bych to měla kam nosit, tak určitě. A bych to docela dost drahý, ale zase někdo říká, že úplně tak... Ne, má ještě malovaný, ne? Tak aspoň no. Někdo zná. Zatím. Tak jo, tak dobře, tak teďka jsem se tady vyskytla s nějakým malinkým problémem, že nesmíme natáčet, jako vy u nás, je to teda Night Report Show, jakože pro televizi streamovou, jako, takže úplně takhle si jako by s tím problém a vůbec nesmím s tím vystupovat. Na to se asi nenatáčí. Dobře, tak děkuju, tak zatím.